Milí přátelé, můžeme pokračovat v sérii dnešních prezentací na téma Jak žít v malém, což je zároveň hlavní téma letošního Plzeň Design Weeku. Předposledním dnešním prezentujícím bude Tomáš Zajíček, muž z Maringotky, který se ve 30 letech zeptal sám sebe, jestli žije na tom správném místě a kde vlastně chce žít, a který zjistil, že mu stačí k životu málo a tím pádem, že mu může stačit k životu i Maringotka. Následně se rozhodl ty své zkušenosti, které nabyl, předávat dál a pomáhat dalším ve stavbě jejich Maringotek. Tomáši, předávám vám slovo. Prosím. Dobrý večer. Nevím, jak moc nahlas. Jste hluchý, nejste? Dobrý? OK. Všem přeju hezký večer. Soně, tak děkuju za pozvání na tuhletu super akci. Jsou tady vlastně tři domky mobilní, takže myslím, že už jste v nich určitě byli, že nejspíš vás nějakým způsobem i zajímá nějak bydlení na kolečkách nebo jako minimalistický žití a tak. Což je super, že sem ty tři domky dostali, protože sám vím, že není jednoduchý i takhle velký domky nebo takhle malý domky někam dostat. Občas je to zádrhel, takže je fajn, že se to sem nějak povedlo dostat. A já k sobě něco uvedu, jak tu říkal kolega, tak vlastně ve 30. Já jsem bydlel 6 let v Praze, bydlel jsem na bytě a chodil jsem tam do práce, do zaměstnání a teď vždycky, když jsem šel ráno jakoby do toho zaměstnání a teď to prostě taková ta vůně, smrádek té Prahy prostě, teď si někdo ještě to přede mnou jako zakouřil, tak jsem si říkal, tyjo, tak to se tu fakt jako nedá žít nějak dlouhodobě. A tak jsem se právě zamýšlel, jestli se přestěhovat, nepřestěhovat, kam se přestěhovat. A nakonec jsem se vlastně rozhodl přestěhovat zpátky na sever, k mojí rodině u Roudnice nad Labem. A tam máme takovou rodinnou zahradu. A tu jsem vždycky o víkendech nějak jako by čistil od náletů, od křoví a tak dále. Tam se 20 let jako nic nedělalo, takže tam byl takový jako malý lesík. A přemýšlel jsem furt, jakoby, kde teda bydlet. Měl jsem buď možnost bydlet u babičky ve 30, to je sen každého člověka, a nebo bych si mohl vzít hypotéku a zadlužit se na 20 let třeba, to je taky super. A tak jsem přemýšlel, co s tou zahradou. Byla tam jakoby rozdělaná chata, ale v té době tak ta zahrada ještě jako nepatřila mně. Takže jsem přemýšlel, když bych tam dával nějakou investici, nějak tu chatu předělal, opravil, jestli by pak tu zahradu jako nezdědil někdo jiný nebo tak. Nakonec mi babička darovala, byla hodná, já jsem na ní taky hodnej. Ale v té době ještě ne, takže jsem přemýšlel, jakoby kde bydlet a aby to byla nějaká investice, co vlastně nebude vázaná na pozemek, což je prostě přesně, to jsou ty Maringotky, domky na kolech a tak dále, můžete to kdykoliv převíst, odvíst. To je toho vlastně velká výhoda a zároveň jako definice té mobility. No. Já poprosím, jo, už to tam je. Tak tohle, tam teďka bydlím. Tohle je vlastně, já jsem na začátku schánil buď Maringotku nějakou a že bych si ji jako zevnitř rekonstruoval a tak. A nepodařilo se mi sehnat jako nic tak nějak jako v pohodovém stavu s ohledem na cenu a tak dále. A nakonec jsem sehnal tenhle ten super vlastně ocelový základ, podvozek na kolech. Stálo to asi 12 000 v tu dobu, což byla super cena. Teď jsem se díval, že na S-Bazaru a tak se dá koupit za 60 000 třeba, což je taky super. Takovýhle vymyšlenosti starý. Ale je to super věc, funguje výborně a vlastně na tomhle základu tak já jsem pak stavil svoji Maringotku na bydlení. Stavil jsem ji vlastně tak, aby tam vzniknul loft na spaní, respektive dva lofty na spaní. V té době tak jsem to stavěl z různých jako recyklovaných materiálů, po bazarech a tak dále, takže celá ta stavba, respektive ten materiál, tak mě vyšly asi na 120 000. Což teď vlastně, když to chcete postavit jako z nových materiálů a
tak, aby to fungovalo, aby to mělo nějakou ergonomii, tak prostě už se jako nedostanete pod 300 tisíc za ten materiál prostě. No. Takže já jsem vlastně tuhle tu svoji stavbu první, tak jsem budoval u babičky na dvorku. Byly to 2 měsíce, úplně jedny z nejlepších v mém životě, protože jsem vlastně dával výpověď, nechodil jsem do práce, měl jsem něco našetřeno, takže jsem vlastně 2 měsíce si tak nějak jako dělal, když se mi chtělo, když se mi nechtělo, tak jsem se jel vykoupat k řece. A takže 2 měsíce jsem jakoby intenzivně stavěl. Pak mi začaly docházet finance, takže jsem přemýšlel, kde teda nabrat nějaký finance, takže jsem musel začít schánět nějaké zaměstnání a shodou okolností. Jakoby ten můj příběh s maringotkama tak je takovej, že všechno jakoby vycházelo z toho předchozího a tak nějak to prostě všechno hezky pluje v té jedné řece a vlastně já jsem se nikdy nemusel moc jako snažit nebo prostě bojovat a tak nějak to všechno jako ze sebe vyplývalo. Takže já jsem pak našel zaměstnání, bylo to u kamaráda, ten má projekt Český dům, nevím, jestli znáte, jsou to takové jako modulové stavby a tam jsem pracoval 3 roky vlastně od výroby až po kancelář a nabral jsem tam spoustu super zkušeností. Ty jsem pak právě využil vlastně jakoby do projektu svýho Lidé z Maringotek a byla to právě super zkušenost teda, no. Takže já jsem takhle ještě budoval tu svoji maringotku u babičky na dvorku, což bylo super. To, je to právě z těch jako recyklovaných materiálů, takže vevnitř je izolace z polystyrenu, to už bych teď vůbec neudělal prostě, ale v tu dobu mě ta izolace vyšla na 2500 jako celý tý maringotky, tak jsem to tam dal. Teď už vím, že je to blbost a že prostě když tam dáte takovýhle neprodyšný materiál, prostě vzniká tam nějaký rostný bod určitý a pak vlastně nemá šanci to jakoby odvětrat, ale tak jako chybama se člověk učí, takže na izolaci tak radši nějaký jako difuzně otevřený materiály, no. Buď to nějaký vlny, dřevitý, len, dá se použít i ovčí rouno a tak dále. Takhle to vypadá u mě, nebo vypadalo, když tam nebyl nábytek, lišty a tak dále, podlaha, instalace. A už tady mám kamna a nahoře už spím v loftu. To bylo super, protože do té doby jsem vlastně spal u té babičky a teď jsem se teprve po těch 2-3 měsících, tak jsem se přestěhoval vlastně do toho mýho domku a už to bylo takový, sice jsem žil jako u babičky na dvorku, ale furt to bylo jako ve svým, no. Což si myslím, že je takový důležitý asi u každého člověka žít tam, kde chcete, aby to bylo nějak jako vaše místo, aby vám do toho nikdo moc nekecal a žít si podle svýho, což si myslím, že je důležitý. Když jsem vlastně já stavěl tuhle tu maringotku, tak spousta lidí mi říkalo, že to je blbost, abych to nedělal, že je to moc vysoký. Můj strejda vlastně, co dělá se dřevem, tak se mi tam vždycky jednou za týden zastavil, pochválil mi to, řekl mi, že se mi to převrátí a šel pryč. Ale jako je důležitý si prostě vytrvat na svým, když vás někdo od toho odrazuje, že vám do toho vleze kuna nebo sjede blesk, tak mu nevěřte. A stůjte si za svým prostě v tom budováním svýho domova. To je můj záchod. Je to vlastně ekologický separační systém, separace moči a bobků. A když tyhle dvě věci oddělíte, tak ty bobky už tak jako nezapáchají a zároveň to ještě jako zasypete takovýma hoblinkama najemno a ty exkrementy ještě pak jako vyschnou. Takže teď jsme tam vlastně 2 v té maringotce, já s přítelkyní a přítelkyně si taky nestěžuje, což je super a funguje to. Takže i ve 2 lidech takovýhle jako jednoduchý záchod prostě tak se dá použít. Tohle je vlastně už, když jsem to měl vevnitř nějakým způsobem zabydlený. Nahoře vlastně taky takovej jako loftík malej. Ten jsem původně jsem si tak jako představoval, že si tam budu hrát na kytárku a tak. Teď je z toho takový sklad spíš.
Dole taky takový gaučík a zase vlastně to žití v té maringotce tak je super v tom, že vás to jako přinutí nehromadit věci, nekupovat si je, protože je nemáte kam dát. Takže já jsem ušetřil prostě spoustu financí a za tu dobu, co žiju v maringotce, mně se je to vlastně 3 roky zpátky, tohle je vlastně před 4 lety, tak se mě moje kámoška ptala, jaký mám vlastně jako náklady životní, tak jsem mi říkal, že mám vlastně, když nepočítám jídlo, pití, tak platím vlastně 100 za měsíc za plyn, vlastně jako a za bombu na vaření. A to byly moje životní náklady. Měl jsem to vlastně, to už jsem to vlastně převez, anebo vlastně tam to bude vidět, jak jsem to převážel na tu zahradu, to je zase jako další kapitola, musel jsem tam toho spoustu upravit, vjezd a tak dále, aby se to tam vůbec dostalo. A to tam pak bude vidět teda. No. To je moje kuchyňka. Fakt stačí jako málo prostě, no. Na to žití, na to bydlení. Mám tam takovýhle kamna, jsou to úplně jako nejmenší kamna, co jsou na trhu. A zase jako z bazaru, vyšli mě na 500, dají se koupit nový za 4 500. A jako úplně to, na to vaření tak to úplně stačí. No. Takhle vypadá ta maringotka zvenku, to tam ještě nebyly venkovní lišty, myslím, a tak. A tamhle vlastně vzadu z kopce tak je takový přístupový místo na tu moji zahradu. Takže jsem tam musel nahnat vlastně bagra, aby tam jako rozšířil ten vjezd, vysypat to nějakým jako makadamem, nějak to upevnit tu cestičku. A pak, když tam přijel pán za traktorem, viděl to, tak řekl, že to dělat nebude. A musel přijet ještě jeden pán s traktorem, takže to tam dávali vlastně ve dvou. Takhle to vypadá ze spoda a je to takhle jakoby rovně a pak hodně do zatáčky. Takže to bylo takový napínavý, takže přijeli dva a říkali jako jo, jo, v pohodě. A teď už tam je teda, ale bylo to vlastně těch 10 minut, kdy to sjelo z toho kopce a dostalo se to do té zatáčky, tak bylo asi jako nejnapínavějších z celé té stavby, protože to najelo na takovou hranu a fakt to vypadalo, že se to převrátí. Takže to jsem se fakt jako zapotil a myslím, že pán, co řídil tu manipulační techniku, tak prostě taky byl z toho hotový a pak byl rád, že se nic nestalo, že mi nezničil dům a že to dobře dopadlo prostě, no. Ale jako dá se to dát jako na různý místa tím, že to je prostě na kolech. Teď vlastně shodou okolností před 2 týdnama, myslím, tak jsme vezli domek novej do Liberce a tam to paní měla na kopci, v horách, přes takovou polní cestu s výmolama, v blátě, větve cestou, prostě hrboly. A jako nebyl jsem tam, když to dávali vyloženě na místo, ale pak mi vlastně volala v jednu chvíli určitou, že to mají tak jako blbě na hraně a jestli můžou zaháknout ocelový lano za podvozek a tu maringotku jako táhnout bokem, tak jsem se zhrozil a řekl jsem jí, že jako není to na to dělaný, ale prostě jako záleží, co to bude dělat a nakonec to tam taky dostali. No. Takže dá se to dostat na různý místa. Jo, to je můj brácha a je to vlastně v zahradě, co je dělaná jakoby na terasy a je to směrem na jih, takže já tam mám sluníčko vlastně od jara do zimy a je to super na jaře, na podzim, protože to sluníčko tak mi vlastně vytopí tu maringotku, je to blbý v létě, protože se tam smažím v tom a tady vlastně je vidět takovej, to jsem si dělal takovej pokus, je to box na ohřev vzduchu, něco na způsob Rombeho stěny a to funguje taky super, funguje to od jara do podzimu a v zimě moc ne,
protože už se to tak jako neohřeje a nesepne větráček a už mi to jako nehoní, ten vzduch neohřejvá ho, ale od jara do podzimu tak to udělá pár stupňů nahoru a taky se to hodí, no. Jakoby neprotopím zas tak potom. To je fotka vlastně, když jsme tu maringotku usazovali na takový základový betonový patky. A tady je taková hezká fotka na jaře. Jo, a tohle už je zase jako další etapa tý naší, toho mýho příběhu. Jo, když jsem nakoupil další maringotku, starou, a chtěl jsem ji rekonstruovat, byl to super nápad, ale když jsem ji pak rozebral, tak jsem přišel na to, že to nebyl tak super nápad, protože prostě většinou do starých maringotek tak jako zatejká střechou a kdykoliv vevnitř vidíte na stěnách nebo na podlaze, že tam jsou stopy vody prostě, tak v té konstrukci tak to musí být ještě horší. A když jsem to vlastně všechno oddeklovával, tak jsem přišel na to, že tam musím spoustu věcí vyměnit, že je tam spoustu věcí schtílených. Takže to bylo vlastně moje jako další maringotka, ale už poslední jako rekonstrukce, co jsem dělal, protože nikdy nevíte, co nakoupíte, pak to rozeberete, spousta věcí je tam zničených nebo je tam nějaká plíseň a tak. Takže od té doby vlastně už dělám jenom výrobu nových kusů na podvozcích, co si taky vyrábíme, což je zase jako další věc, jako schánět někde ty spotky, nějak to pak rekonstruovat, taky jako nikdy nevíte, jestli to nakoupíte nebo nenakoupíte, takže teď to vlastně vyrábíme jako na podvozcích vlastní výroby a to je jistota, že vždycky budou ty podvozky. Takhle pak vypadala ta rekonstrukce. Vnitřek, zase vnitřní obložení, dávali jsme tam nějaké zateplení a tak. Zase příčku na koupelničku, na sprcháč a na toaletu. Ten pán, co to ode mě kupoval, tak to má někde u Liberce a jsme jako neustále ve spojení. Říkal, že všechno super funguje, že by časem chtěl vlastně jako ještě další maringotku novou, ale ještě asi neuzrál čas. Tohle už je vlastně výroba naše nová, co děláme. Nový podvozky, už je to vlastně něco úplně jiného, jsou to vlastně dvě kola v půli podvozku, nejsou na koncích, že vlastně u starých maringotek tak máte jednu osu vzadu, jednu osu vepředu, tam máte vlastně takovou točnu a na tý se to pak jakoby zatáčí. Takhle máte dvě kola v půli, vepředu oj napevno, takže se to otáčí v půli na těch dvou nápravách. Takhle to pak vypadá. My to děláme tím způsobem, že ten podvozek je dělaný na podlahu, která je rovná, že jako někdo v České republice, tak to dělá tak, že tam má takový jako výkusy na kola, jakoby takový blatníky, ale pak vám to zbytečně zabírá místo vevnitř a tou cestou jsme my nešli. Šli jsme vlastně tou cestou, že tam máme jako rovinu a pak si tam můžete vlastně vevnitř jako vymyslet jakýkoliv pak rozložení těch místností a tak. Vepředu vlastně ta oj napevno a retační hever, zátěžový kola. Tohle je vlastně vidět, jak je tam dělaná konstrukce podlahy. Všechno, co je vlastně nad tou ocelí, tak už je pak ze dřeva dřevostavba. Zase touhle cestou jsme šli z toho důvodu, aby v té konstrukci, v izolaci, nikde nebyla žádná ocel, aby tam nevznikaly žádný mosty tepelný, aby se tam nesrážela vlhkost, aby ten materiál jako nedegradoval. Dřevo je přirozený izolant a výborně se s ním dělá, prostě voní, ten materiál miluju. No. Tohle už je vlastně příprava, to je zase jako byl nějaký vývoj od té mojí maringotky, co jsem si dělal já, až po teď tu aktuální výrobu, to už jsou vlastně takovýhle jako bloky dřevěných konstrukcí rámových, úhlopříčně vystužených, takže už je to pak taková jako skláračka, že 2-3 dny tak vlastně budujete stěny a pak za hoďku také jakoby hotová konstrukce a už to vypadá
jako domek prostě. To mě tak jako nejvíc baví na tom, že prostě wow, barák. Takhle to vypadá. To je vlastně za hodinu potom, tak už to vypadá takhle. Pak zase zvenku začínáme obkládat dřevovlákněnýma deskama, což je taky vlastně izolace, je to difuzně otevřený systém, takže všechno vlastně, jakákoliv vlhkost nebo rostný bod by vznikla ve stěně, tak má šanci vlastně větrat ven, což by tak mělo být. Takhle to může vypadat. To je vlastně ten domek, co jsme vezli do Liberce. To je rozměr 8,1 × 2,70. Jakoby ta ocelová část. Potom venkovní rozměry, tak myslím, byly 8,3 × 2,90 nebo tak nějak. A to už je fakt hezký, to jako, když jsem to viděl, tak mi to bylo líto pak odvážet té paní, protože bych v tom nejradši bydlel sám. Bylo to takový jako víc do šířky, víc do dílky, než v čem bydlím já. A jako je to výborná zkušenost bydlet v co nejmenším, samozřejmě je to takovej hec i trošku. My teďka děláme i takový domek 2 m/4 jenom a tam je všechno taky, to prostě kuchyňka, toaleta, sprcha a taky mě to hrozně láká v tom aspoň si jako vyzkoušet bydlení. To je zákazníkovi na Slovensko, ale jako rád bych si to vyzkoušel, protože fakt je to úplně malinký, útulný a není tam nic, co nepotřebujete. Jo, tohle vlastně do toho domku, tak hodně lidí se ptá vlastně, co tam pak může být za systém vytápění. Nejčastěji tak vlastně vyhrávají to nějaký malý kamínka na dřevo, většinou ty maringotky jsou někde v přírodě nebo tak, takže ty lidi mají vlastně přístup k nějakému dřevu, ale občas tak někdo chce vlastně jednoduchý systém na používání, což jsou takovýhle folie, co dáváme do podlahy. Je to taková jako značková folie Heatflow. Jsou s tím všichni spokojení. My jsme to vlastně používali v těch domech, když jsem ještě dělal v tom českém domě. A nikdy jsme na to neměli reklamaci, takže to tam taky dáváme. No. Je to super, že přijdete vlastně jenom vlastně otočíte čudlikem a už vám to topí, no. Takže nemusíte jako dělat nějaký třísky a tak. Ale to už je pak zase na každém. Zase je to taková jako romantika, ten oheň, to teplo, světlo. To je detail vlastně venkovního obložení. Takhle vypadala před odvozem, ještě když tam nebyly okna. To je vnitřek, dole na podlaze, tak jsou takové desky z cementovlákna, z fermacelu, to je vlastně, to se dává nejčastěji na to podlahové vytápění, aby je to vlastně taková jako akumulační vrstva. A pak ten vnitřek, tak dá se to dělat vlastně několika způsoby, buď to může být úplně vlastně jako difuzně otevřená ta stěna, čili větrá vlastně vnitřní vlhkost, co vy máte, tak se větrá do těch stěn a ven. A venkovní vlhkost by samozřejmě jako dovnitř jít neměla, protože tam zvenku je difuzní folie, která je vlastně větrací jenom v jednom směru. A dá se to buď to takhle uzavřít zevnitř, což razím já, protože si myslím, že zase úplně není dobrý u takhle jako malých staveb přicházet o teplo a zároveň vlastně tu vlhkost, co třeba máte z vaření nebo z koupelny, nebo když spíte, tak vlastně jeden člověk vytvoří, myslím, 2 litry vlhkosti jako za noc. A to pak musíte všechno buď jako ráno, večer větrat, samozřejmě jako u normálního domu. A kdyby tam vlastně nebyla ta folie, tak by to šlo všechno, jakoby tady ta vlhkost do těch stěn a přijde mi to jako zbytečný a zatěžovat vlastně ten systém ještě tou vnitřní vlhkostí, když tam vlastně v zimě může vznikat nějaký jako rostný bod, nějaká vlhkost, co už tam je vlastně v tom vevnitř. Takže my radši děláme takovýhle systém, ale někdo může mít jako jiný názor. Četl jsem na internetu spoustu na to názorů. Někdo říká ne, někdo říká jo. Já říkám jo. To je pak detail vlastně spacího loftu.
v tom domku, tak už může být vlastně příprava na elektro, vevnitř vlastně elektrorozvody ve stěně, může tam být vedení vody odpadů. Uvedení vody, tak je dobrý, aspoň my to takhle děláme, že tu vodu nedáváme do těch stěn, aby když je venku třeba minus 16, minus 20, může se to stát v Česku, tak aby to vlastně jako nepromrzalo ve stěně. Tak my tu vodu děláme vevnitř, úplně vevnitř vlastně před tím vnitřním obložení. A nemělo by to pak jako zamrznout, ani když je těch minus 20 nebo tak. Kdyby to bylo jako ve stěně, tak prostě tam už jako moc neprostupuje to vnitřní vlastně z toho vytápění to teplo, takže radši to děláme takhle. To je zase loft spací a tady už je ta maringotka hotová. Okna, dveře, zase spoustu názorů, jestli dávat plast, dřevo, hliník, samozřejmě dřevo, přírodní materiál, super, já mám rád dřevo, ale v současné době tak stojí vlastně třikrát víc než ty okna z plastu, zároveň je tam nutná nějaká údržba, ale je to jako přírodní materiál, takže je to vždycky na přání, kdo chce plastový okna, dáme tam plastový, kdo chce dřevo, tak tím líp, je to dřevo. Jo, takhle to pak vypadalo vevnitř, okna, spací loft, balkonové dveře dvoukřídlí, vypínače, rozvaděč, na všechno je potom samozřejmě revize a vedení vody, tak je tu vlastně vidět. Takže my ho děláme takhle v tom vnitřku, aby to fakt nepromrzalo a když se to vymyslí dobře, tak vlastně to jako nemusí být nikde vidět, může to být schovaný za kuchyňskou linkou, může se to dát jakoby do příčky, do koupelny, z té příčky vlastně tak to může jít jakoby rovnou do sprcháče, do sprchového koutu, takže když se to udělá chytře, tak to jako nikde nemusí překážet, ani to nemusí být vidět. To je zase koupelna a domek venku vlastně, když jsme ho nakládali na podval. Převáží se to, je to vlastně z toho důvodu, že ty domky jsou docela už vysoký, aby to pak nikde jako nevzalo nějaký most nebo nějaký vedení, tak se to převáží na podvozcích na hlubině, říká se tomu hlubina, a je to pak nějakých 20 cm vlastně jakoby nad vozovkou, nad asfaltem. A když my vlastně jako najedeme s tou maringotkou, tak ještě sundáme z ní kol a zheverujeme to úplně vlastně až na tu ocel dolů, že se to vlastně jako nepřeváží na kolech, aby jako v zatáčkách se to nějak nekinklalo a tak. Vlastně ten nákladák pak jede 80 po dálnici, takže je lepší to mít prostě co nejstabilnější, takže převoz je bez kol. Tohle je vlastně ještě, to už je jiný domek, to je taky vlastně 8-metrovka a tam jsou dva lofty na spaní a to bylo do jižních Čech někam a ten se mi tak nějak jako nejvíc líbí zevnitř, protože ty zákazníci si docela vybrali jako hezky, nakombinovali ty dřevěný okna, podlahu, to je taková dubovka, zároveň tam jako nebyly lišty podlahový, ale bylo tam takové jako motous lodní pro vás místo těch lišt a je to takový fakt hezký. No. Byla tam vlastně příčka do koupelny, zase jako místo na kuchyňku. Většinou, když je tam ten loft spací, tak je pod tím pak vlastně koupelna. Příčka a hned u toho jakoby nejčastěji kuchyň. To je takový, že se to hodně takhle používá. No. No. Ta se mi moc líbila, ta podlaha, ta byla pěkná. No. No a to je asi konec. To je asi všechno, co jsem měl. Haló.
Já tě můžu tlumočit. Tak. Už možná. Výborně. Tomáši, děkujeme moc. A teď je prostor pro vaše otázky. Dobře, tak se toho ujmu já. Všichni všechno pochopili, tak je to super. Asi jo. Už tady několik obdobných projektů bylo, ale jo, tamhle vzadu je otázka, tak vydržte prosím na mikrofon, abyste byli slyšet záznamu. Díky. Klasická otázka, na kolik to vyjde? Teď vlastně takový ten nejpoužívanější rozměr, co je, což je 2,5 metru na 7, včetně vnitřního obložení, vnějšího obložení, se spacím loftem, tak teď to vychází na 600 tisíc včetně DPH. Je to cena bez elektřiny a bez vedení vody, protože dopředu nikdy nevíme, jestli tam budou 2 nebo 3 zásuvky, nebo jich tam bude 15, což teďka byla jako naposled taková situace, kdy tam bylo fakt jako přezásuvkováno a bylo tam celkem 260 metrů kabelů. To se docela jako elektrikáři divili, že to tam vůbec jako nacpali, no. Takže tak. Na kolik vyjde přeprava? Ta přeprava zase liší se to jako dopravce od dopravce. Většinou to vyjde na té hlubině cca na 50 za kilometr a počítají si většinou cestu jakoby do kolečka tam i zpátky, ale zase záleží, kdo kde má ten nákladák v jakou chvíli, takže je určitě nejlepší jako jich poptat aspoň 2-3 prostě a z nich si pak vybrat jako nejlevnější. A díky, ještě otázka. Já jsem tu cenu nepochopil, co 50? Za co? Je to za 50 korun na kilometr. Jo, v pohodě. A když navážu toho dopravce, si vybírá ten klient, nebo toho vybíráte vy? Jak to je? Já tomu klientovi vlastně poskytnu 3 kontakty na dopravce, se kterýma jako nejčastěji vzděláme, a on si pak může vybrat vlastně toho nejlevnějšího. Protože, jak jsem říkal, je to hodně individuální, někdo má to prostě dopravu 20 kilometrů, někdo tak to má na Slovensko, a pak ty rozdíly tak můžou být hodně velký. No. A když mluvíš o množném čísle, kolik vás je dneska? Jak, a vlastně v jakém množství to děláte? Ty jsi ukazoval přehled, kde bylo 5, 6, 7 maringotek. Tuším, že jich bude víc ve skutečnosti těch realizovaných. Mm-hmm. Tak jak to dneska je? Teď vlastně to děláme ve 4 lidech. Já na začátku tak jsem to vlastně dělal úplně sám, tu první maringotku. Ta tady nebyla na fotce, ale už je to úplně stejný systém, jako teď děláme, tak jsem dělal úplně celou sám. Občas některé věci, kdy prostě jako musíte dát něco velkého někam, tak si pak jako různě vypomáháte nějak jako balancováním a pákama, ale jako jde to, takže ten domek lze postavit i v jednom člověku, fakt jenom v jednom. A teď jsme vlastně ve 4 lidech, já, můj brácha a naši 2 kamarádi, čili je to v takovém jako přátelském týmu, nechtěl bych to už ani zvětšovat, protože už to prostě pak není taková zábava, takže už si myslím, že větší nebudeme. A máte v tomhletom týmu to rozdělený tak, tu práci, že někdo dělá něco, nebo všichni děláte všechno, jak to funguje? Tak třeba u svařování podvozků, tak to dělám jenom já, protože mám svářečák, svářecký zkoušky a tak, ale co se týče pak dřeva, tak jsou to všechno věci, co se dají naučit, a většinou tak už to jakoby všichni z těch kluků jako zvládají, takže pak už je to spíš jako kdo jak má čas, kdo co chce dělat nebo kdo co umí líp třeba, takže už si to můžeme i takhle jako rozdělit hezky. No. A předpokládám správně, že ty jsi do toho vstupoval jako nadšený amatér bez nějaký předchozí zkušenosti s tou profesí, s těma řemeslama, nebo to bylo jinak? To právě bylo super, že jsem nějaké zkušenosti měl. Měl jsem zkušenosti se dřevem, kdy jsem vlastně dělal nějaké roky u Strejdy, co měl vlastně v firmičku jakoby na dřevo stavby nebo altány, střechy a tak dále. A pak jsem 3 roky dělal v tom Českém domě, což byla prostě super zkušenost. Fakt to prostě od té výroby až po kancelář.
A pak jsem jako řekl šéfovi, hele, prostě už cítím, že se musím věnovat něčemu vlastnímu. A to byla taková myšlenka jako utkvělá, že prostě mi to jako nedovolilo rozhodnout se jinak. Prostě musím. Protože pak bych toho mohl jako do konce života litovat, že jsem to neskusil. To znamená, Lidé z Maringotek je dneska firma, která dělá, připravuje maringotky na zakázku a která se uživí. Je to tak? Ano. Já jsem na začátku to plánoval jinak trošku. Když jsem dělal web, tak to měl být web vlastně, jakoby mělo tam být obsažený mnohem víc informací, jako rady, rekonstrukce a tak dále, ale bohužel prostě po pár měsících tak už na to vůbec nebyl čas a už jsme se pak věnovali jen té výrobě na zakázku a teď vlastně tak máme do jara 2022 plno, takže furt prostě jako není čas dělat něco jiného, no, i když bych rád. A jste ve stádiu, kdy musíte odmítat ty lidi, nebo jenom je takhle štosujete v tom farplánu za sebe a musí si počkat, když chtějí maringotku? To je zajímavé u těch maringotek, že to není jako domy, že prostě na dům tak můžete čekat i třeba 2-3 roky, i 5-6 let někdo čeká, ale jako tu maringotku, tak si myslím, že nikdy bychom jako neměli mít vyprodáno víc než na rok dopředu, protože zas lidi to berou jako malinký bydlení, mobilní a chtějí to co nejdřív prostě. Takže si myslím, že nikdy jako ten rok vyprodaný to asi nepřesáhne. Dobře. Tak, teď zase dám šanci vám, abyste se zeptali. Výborně, máme tam otázku. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, třeba kdyby chtěl člověk bydlet v tom jako celoročně, jako ve vašem případě, tak co třeba ty letní teploty, vy jste o tom trošku mluvil, jestli se v tom jako dá vydržet, je to dřevostavba malička, tak jak to funguje? Jasně, díky za dotaz. Takhle, ty letní teploty, jak jsem o tom mluvil já, tak já si myslím, že mám docela extrém, že fakt to mám prostě všechno na jih a je to ještě jako na vyspádovaný zahradě, takže fakt jako od jara do podzimu furt vidím to sluníčko, takže já to mám jako si myslím na nejvíc jako slunečním místě, i jakoby natočený, i oknama prostě, takže si myslím, že to mám jako v létě nejhorší, ale tu moji maringotku, když já jsem začínal dělat, tak tam bylo vidět prostě, že ty materiály úplně jako nebyly ideální, teď už to děláme zase úplně jinak. Je tam vlastně po fasádě taky 2 cm větraná mezera a celkem celkem ve stěně tak je 140 mm izolace čistě. A ta síla stěny je 19 cm, což třeba byla, jakoby u starých maringotek, tak to bylo, já nevím, 7-8 cm třeba, ale my to radši děláme takhle, aby to fakt bylo jako na český zemi. Děkuju. Další otázka. Ještě se zeptám podobně jako na tu otázku, která už tady dneska padla u těch jiných projektů. Ty v tom žiješ trvale. Je to tak, že část lidí, kteří přijdou za váma, chtějí maringotku od vás, tak to mají na trvalý bydlení, část to má na rekreaci? Přesně tak. Část to má jako na trvalý bydlení, část tak to má jako na víkendy. Docela dost lidí, myslím si, že možná i jako čtvrtina, třetina, tak to má třeba, že si koupí pozemek, tam si šoupnou tuhle tu maringotku, v ní bydlej a mezi tím vlastně si budujou dům. Takže až vlastně ten dům postavějí, tak ji zas buď odprodaj, nebo si ji nechají jako pro návštěvy a tak, ale i kdyby ji odprodávali, tak to je zase výhoda těch maringotek, že to není jako auto, ale je to spíš jako dům, že prostě když máte nový auto, vyjedete s ním ze salonu, tak je prostě o 50 tisíc hnedka levnější. Ale u toho domku, jako zvlášť teď, když je o to zájem, tak to vlastně jako nestrácí tak na ceně. No. Díky. Otázka. Dobře.
Tak já se ještě jednou vrátím k energiím, k infrastruktuře, k odpadům. Ty jsi zmínil, že to může fungovat off-grid, to znamená jako dům, který není vůbec napojený na sítě. Předpokládám ale, že ty třeba tam máš přípojku elektřiny, že teda s odpadem nakládáš tak, jak jsi popisoval, jak je to s pitnou vodou, jak je to s užitnou vodou. Třeba já vím, že ta střecha, plocha té střechy není úplně velká, ale nabízíte řešení třeba sběru dešťové vody pro účely jako šedý vody využití v té maringotce. Máte tam plynové bomby na vaření a tak. A, to je dobrý dotaz. No, a jak na je to třeba s využíváním sluneční energie? S maringotkama tak se to má tak, že i když vlastně teď spousta lidí poptává maringotku, tak mají hodně dotazy i na off-grid verzi. Což samozřejmě jde. Dneska s elektřinou, tak si myslím, není problém v tom ohledu, že vlastně ty soláry, ty baterie, tak už jsou vlastně mnohem dostupnější než před 10-20 lety, kdy to stálo prostě raketu. Teď už zase to jde trošku nahoru, ale s elektřinou si myslím, jako není problém. Zádrhel může být voda, protože voda je život. A když tu vodu jako nemáte na pozemku, nemáte buď to jako nějaký řád dovedený na pozemek, nějaký vedení, nemáte tam studnu nebo potok nebo cokoliv, z čeho byste tu vodu brali, tak si ji tam musíte vozit. Což už je takový blbý, ale taky se to dá ještě vyřešit. Jeden můj zákazník tak má vlastně nádrž kubíkovou vevnitř pod jedním loftem na spaní a funguje to tak, že vlastně on jí má na pronájem tu maringotku a jednou za týden tak tam jakoby přijede s vlekem, přečerpá vodu, naplní tu nádrž a z toho pak ten domek funguje, nebo se dá ta nádrž jakoby a zakopat venku do země, aby nepromrzala, aby tam prostě na ní nešlo sluníčko, aby se tam nevytvářela řasa. Takže to taky jde vyřešit, ale už tam jakoby tu vodu musíte dovážet, no. S tou energií, tak já jsem vlastně 3 roky fungoval čistě taky na solární systém, měl jsem úplně ten nejzákladnější, stálo to asi 10 000 korun a vystačilo mi to vlastně na osvětlení celý té maringotky, jakoby LEDkama, nabil jsem si z toho mobil a notebook. Víc už to neutáhlo, ale byl to takový základní systém. Teď už vlastně tam mám napojení normálně na elektřinu od ČEZu a už tam mám vlastně všechny vymoženosti, peču v troubě, já ne, teda přítelkyně. Máme tam osvětlení vlastně z toho ledničku a tak dále. Ale když pak vlastně to chcete mít off-grid, tak už pak musíte myslet na to, aby tam byl jakoby dostatečný systém jak těch solárů na střeše, tak prostě tu kapacitu baterií a tak dále. No. Takže jde to takhle, ale musí se to dobře vymyslet a dobře navrhnout, aby v zimě vlastně, když je to sluníčko jako nejmíň venku a je jakoby nakloněný jinak než v létě, tak aby to neustále fungovalo. Ale tohleto řešení byste schopni dodat teda k té maringotce? Jsme schopni to dodat, my to neděláme, jako dělá to externí dodavatel, protože my tomu jako nerozumíme, tomu zapojení a tak. Samozřejmě chápeme systém, ale jako nehrneme se do elektřiny nebo tak, čemu jako nerozumíme. To všechno dělají exteráci, elektrikáři a pak na to můžou dát revizi. Já kdybych udělal elektřinu, tak mi na to nikdo revizi nedá. Rozumím. Díky. Tak, ještě nějaká otázka? Dobře, ještě bych se zeptal, ty jsi zmínil to, že kromě, řekněme, standardní velikosti nebo nejčastěji jako poptávaný a vyráběný velikosti, děláte i nějaký další verze, třeba nějakou mini verzi 4x2 metry. Plánujete rozšířit nějak třeba portfolio toho, co děláte, nebo plánujete se třeba jako rozkročit ještě jiným směrem, než jsou maringotky na tom vašem podvozku?
plánujeme, nebo respektive měl jsem to v plánu, teď už na to není zas tak moc času, protože, jak jsem říkal, tak prostě ty objednávky jako jsou fajn, ale pak prostě nemám čas moc vymýšlet nějaký jiný věci. Co se týče velikosti, tvaru střechy, rozmístění oken, umístění oken, tak všechno vlastně si ten zákazník může navrhnout, může si to vymyslet. Jediný, s čím mu tam jako já můžu hodit vidle, tak je pak nějaký konstrukční výpočet vlastně na zatížení těch stěn a tak, aby si někde jako nevymyslel dlouhý, úzký okno a pak se mu tam nepropadla střecha nebo něco. Takže zákazníci mívají různý přání, ale já to s nima pak vždycky konzultuju a vymýšlíme to tak, aby to bylo co nejvíc dle jejich přání, ale zároveň, aby to bylo funkční, aby to fungovalo. A co se týče těch rozměrů a tak, tak teď vlastně jako nejmenší, co jsme dělali, tak je ty 2 metry na 4. To jsme dělali na podvozku s SPZ-kou, takže vy si to můžete odtáhnout vlastně za Bčkem, za osobákem, ale už to musí být nějaký fakt velký auto, 4-kolka, silný motor a nestačí na to hlavně řidičák, Bčko jenom, ale musí být Bečko, protože už je to velký vlek. A na tomhle podvozku tak je super to, že to vlastně ten domek tak se dá vyheverovat a můžete ho mít vlastně na pozemku bez podvozku, vyheveruje se, my vyjedeme s tím spodkem, takže vy jakoby neplatíte za podvozek zbytečně, což vychází třeba na 70-80 tisíc, i takhle jako malej ten podval. A je to dobrý v tom, že ten domek se pak dá dát na pontony, může se to dát jakoby na vodu, na řeku, na rybník, nebo se na tom, na podvozku, tak se dá postavit třeba sauna mobilní, můžete s tím jako jezdit různě po loukách, do lesa a tak a mít jako vlastní mobilní sauničku. Takže to je fajn, že se s tím dají vymýšlet různý věci. No. Rozumím. Roste dneska, v současné době, počet zájemců vaše maringotky třeba v souvislosti s bytovou krizí a roste v rámci tohohle čísla třeba, nebo v rámci vašich klientů, roste počet těch, kteří vlastně to mají pro nějaký komerční záměr, třeba pro glamping, to znamená, protože to pronajímají, roste. Jo? Jo, roste. Já jsem to zrovna předevčírem nebo minulý týden, tak jsem se na to díval, že vlastně oproti minulýmu roku, tak je tam vlastně nárůst počtu poptávek, nabídek a je to vlastně 3x víc, než to bylo před rokem, což je si myslím docela dost. Furt je jakoby tenhle ten způsob bydlení tak je v Česku jako docela novej. V Americe tak už to jedou prostě dlouhý desetiletí, jsou tam na to dělaný silnice prostě, kde nikde nejsou žádný jako malý mosty, jsou tam obrovský silnice, velký auta, takže tam prostě ty domky neustále někam převážejí, fakt s tím jakoby kočujou, je na tom založena i jejich kultura prostě, ale v Česku a ve střední Evropě, tak vlastně to byly akorát cirkusáci, lidi, co vlastně jezdili s poutí, nebo nějaký jako dělníci, co v tom pak spali, ale jinak jakoby ta naše kultura tak s tím asi moc jinou zkušenost nemá. Lidi si to pak začali dávat jakoby na zahrádky a tak. Akorát teď v poslední době, tak si myslím, že se to začíná víc a víc jako objevovat i na internetu, na veřejnosti, víc lidí v tom bydlí, víc lidí se o to zajímá. Možná je to i z toho důvodu, že prostě je to levnější než nějaký dům, dá se to dát vlastně jakoby na zahrádku a různě na pozemky. To je taky takový jako hlavní dotaz, se kterýma mi lidi volají, aby se zeptali, jestli to můžou dát tam a tam. Ale já jim vždycky říkám, že ta legislativa v Česku tak na to v současnosti není tak dělaná a všichni ty úředníci na těch úřadech tak si to vykládají po svým a nejlepší je vždycky jako zeptat se na tom daném úřadě, jaký na to mají názor, protože je zajímá vlastně, jak je ten váš pozemek zapsaný do katastru, jestli to budete mít napojení na sítě, jakým způsobem řešený odpady a tak dále.
A tak, no, takže je to hodně individuální záležitost a nejlepší je to vždycky se jakoby zeptat, no. Jako nejhorší, a co se může stát, že to budete muset odvíct, což jako je to na kolech, ale i tak by to bylo blbý, no. Dobře, tak ještě jednu příležitost máte se zeptat. Poslední možnost. Poslední možnost. Tři, dva, jedna. Zeptám se ještě já, jestli jsi někdy během těch let, kterým se tomu věnuješ, to konzultoval třeba s nějakým architektem, někým, kdo by ti dal třeba nějakou zpětnou vazbu na to, jak to funguje, jak to vypadá? Ano, konzultoval jsem to i s architektama. Často to bylo vlastně, že se o to lidi jakoby zajímali, takže přijíždějí k nám vlastně do výroby, tak se na to mrknout. Samozřejmě je to asi nejlepší, pokud máte jakoby zájem o tohle bydlení. V Česku si myslím, tak jsou tři, možná čtyři takový jako vážní výrobci, spousta lidí tak se to snaží rozjet, mají nějaké svoje pilotní projekty, což je super, protože jako my jsme taky takhle začínali, nějak začít musíte, takže musíte jako vyrobit tu první maringotku a pak ji co nejvíc jako spopularizovat, Facebook, internety, web a tak dále. Takže v Česku je na to už víc výrobců, neustále se to jakoby rozvíjí a je dobrý, že je i konkurence, protože zase někdo může mít jako ty nároky na tu cenu na prodejní docela vysoký a je pak dobrý, že prostě máte pak na vybranou, můžete si vybrat. A nejlepší je samozřejmě jako přijet do té výroby, vidět, jak se to dělá, kde se to dělá, z jakých materiálů, jakýma způsobama a tak. Takže to určitě jako doporučuju, kdo bude mít zájem, tak prostě jako přijet do té výroby, abyste to viděli, abyste si to mohli ošahat. A to znamená do Roudnice nad Labem? Ano. A úplně poslední otázka, když jsi zmínil ty materiály, tak záleží vám na tom, odkud pocházejí ty materiály. Teď mířím hlavně na tu dřevěnou konstrukci, nosnou, nenosnou. Určitě, i když jako myslím si, že v Česku zase ten původ toho dřeva, tak jako ta Evropská unie, tak už to jako docela hlídá tyhle ty věci, takže to není, nejsou to, není to nějaký dřevo z Indonésie, jako nedrancuje jim tam lesy, takže všechno už to má certifikáty FSCčka, myslím. Důležitý je vlastně u těch materiálů, tak je tam vlastně dřevo, ocel, izolace a to je víceméně všechno. No. Takže já jsem mířil hlavně na to dřevo, protože tam si dovedu představit, že asi je nejsnáš řešitelný využít dřevo, který pochází odsud. Jo? Že prostě jo, se odbourají ty dlouhé transfery, ty přepravy. Tam hodně jde i o tu izolaci. Jak jsem říkal, dá se tam vlastně izolovat různýma materiálama, nejlepší je samozřejmě, když je to jako difuzně otevřený, čili nějaká izolační vlna, jako nejlevnější, co je, tak jsou asi skelná vata, ale to tam jako nedáváme, protože to prostě není úplně jako ideální materiál. Minerální vlna tak je o trošku lepší, dá se tam pak použít i len, konopí, to ovčí rouno. A můžu, pardon, se zeptat na zkušenosti s tím lnem nebo ovčím rounem? Len vlastně, to je super materiál, dělali jsme z něj taky domek, to ovčí rouno, tak ještě jeden zákazník ho taky chtěl, pak se na to vyprdnul, nakonec důvodem, jsme tam taky dávali ten len. Byla důvodem cena? Důvodem, tak to už nevím, to už mi pak jako nezdělil. Já si myslím, že ta cena, ten len konopí ovčí rouno, tak je víceméně stejná plus minus. Minerální vlna tak je jako nejlevnější z těchhletěch, ale zase jako nejlíp izoluje a ten rozdíl tam je, teď nevím, to je koeficient na prostup tepla a to je žádná celá 0,35, ze kterého děláme my a ten len, konopí a ovčí rouno tak je myslím žádná celá 0,39 nebo 40. Takže nějaký rozdíl tam je.
Je to dražší než ta minerální vlna, ale hůř to izoluje. Ale je to přírodní prostě. No. Rozumím. Tak jo, nebudeme. Ještě. Dobře. Já bych se chtěl jenom zeptat ještě, jak jste mluvil o nějakých těch revizích, elektro a podobně. Já třeba vím, že ty Mobilheimy jsou vlastně jako třeba produkt nějaký, má to nějaké prohlášení o shodě CEčka a tak, ale ty maringotky asi tam to takhle jednoduchý nebude, že když to je na zakázku. Jak to tam funguje? Co se týče jakoby revizí a testů a tak, tak my to děláme na podvozku, co vlastně nepotřebuje atest, protože se jakoby nedopravuje ten domek po vlastní ose po silnicích. Je to dělané tak, že když my ten domek vyrobíme, přijede nákladák, my to na něj nastrčíme, pak to ten nákladák vlastně doveze co nejblíž na pozemek toho zákazníka. Když už blíž to být nemůže, tak už pak vlastně za traktorem to jenom stáhne dolů a dojede to vlastně na to místo a za traktorem. A měl jsem i zákazníka, co to táhnul jako nějakých 10 kilometrů na pozemek za traktorem, nikdo ho nezastavil, měl to osvícený, měl tam odrazky, měl tam, myslím, i nějaký doprovod sebou a všechno bylo v pohodě. No. Někde jsem čet na internetu, že to jde takhle dělat, že jako není potřeba SPZ-ka, ale musíte to mít dobře osvětlený, nejlíp jako mít tam nějaký ten doprovod sebou a četl jsem i někde, že musíte mít vlastně, když ten podvozek nemá SPZ-ku, tak musíte mít nějaké schválení od těch úřadů městských a obecních, přes který vy to jako přepravujete. To už jsem dál nezjišťoval, nevím, jestli to tak je nebo ne. Tak to je jenom k tomu atestu na podvozek, pak samozřejmě vevnitř jsou rozvody elektřiny, tam, jak jsem říkal, tak to dělají to prostě certifikovaní elektrikáři, který pak na to dají revizi. Stejně tak vlastně rozvody vody, tak na ně taky musí být atest. Když tam chce ten zákazník udělat vytápění na kamna, tak tam zas musí být atestovaný rozstup na kouřovod. Takže tyhle ty všechny věci, tak je nutný si prostě hlídat. No. Tak jo, děkuju už naposledy Tomáši Zajíčkovi za jeho prezentaci života v Maringotce, muže z Maringotky, lidé z Maringotek, lidi z Maringotek, přejmu, ať se mu daří s Maringotkami, děkuju. S Maringotkami i bez nich. A vás zvu už za okamžik na prezentaci Kateřiny Šedé, nazvané Herzlich Willkommen. O čem ten projekt, který nese tohleto jméno, je, se dozvíte už za chviličku. Máte pár minut na to, abyste se občerstvili nebo si odskočili. Pak se tady doufám zase uvidíme na poslední dnešní prezentaci. Tak jo, já děkuju, že jste to se mnou vydrželi a přeju hezký zážitek tady. Děkujeme.